To, že je dneska strašná zima a fouká ledový vítr, je úplně normální, když já se rozhodnu něco natáčet. A samozřejmě, že jsem se nerozhodnul sám od sebe, ale proto, že za 2 dny musíme vrátit tohle auto, které už máme v redakci rok. A tady tohle L-ko na začátku čísla VIN, víte, co to znamená? Ano, že to auto je vyrobené opravdu v Číně. Značka MG. To byl tradiční britský výrobce nádherných aut. V posledních letech pak po nějakém roce 2000 už to samozřejmě byly jenom rychlejší varianty tehdejších Roverů. Od roku 2005 patří Číňanům. Tehdy za ní zaplatili ještě docela dost peněz a prosím vás, nechtějte po mně výslovnost toho konzorcia, které to tehdy koupilo. Důležité je, že od roku 2008 to patří firmě Shanghai Automotive Industry Company. V Čechách se to bude zřejmě číst jako SAIC, jo, S-A-I-C. A to je největší čínský výrobce automobilů. A skutečně tento model MGHS vzniká prostě v Číně. Představil se v roce 2018 a v podstatě o chvíli později byl uveden na britský trh. Jo. V Čechách se značka MG objevila v roce 2022. A zajímavost je, že tento model HS od roku 2020 má k dispozici facelift. A je opravdu čínské unikum, že jsou schopni dělat facelift a původní provedení současně. Takže do Čech ten facelift přijde až právě teď, to znamená s téměř 3letým, s víc než 3letým zpožděním po té, co byl představený. Výhoda posledních skladových kusů modelu, který jsme otestovali my, je cena. Svítí tam něco jako 579 900, ale já se klidně kouknu do poznámek do mobilu, protože uznáte, že si nemůžu pamatovat všechno. Takže ano, 579 900 za základní verzi Emotion. A to je přesně ta, co jsme testovali. Čili tady máme auto za 579 900, které když si pospíšíte, ještě můžete mít skladovku. Protože když budete chtít facelift, tak ten už bude za, a teď tady tu cenu nemám, ale já vám ji tam dám dolů, jo? Takže pojďme na to. Auto v našem dlouhodobém testu najelo 30 000 km, něco málo přes. Jo. Hodný kameraman vám možná dá prostřih na ukazatel celkového stavu ujeté vzdálenosti, pokud na to nezapomeneme. Tak a co to teď mám v ruce? Jo. Auto mělo totiž jednu závadu, úpornou, která se s náma táhla celou dobu. A je to v podstatě závada běžná a přišel by na to kdokoliv z vás, vyjma značkového servisu MG, který nám řekl, napíchli jsme to na diagnostiku a nic nám to neukázalo. No, my jsme si stěžovali na to, kolegové si stěžovali na to, co s tím celý rok jezdili, že jakmile se zpomalí a začne se manévrovat, tak v tom autě se ozve brutální siréna, absolutní jekot. Jo, princip, když jsem pak já si to auto vzal, abych udělal závěr a poprvé jsem v něm jel, tak mi to bylo jasné hned, jo. Tahle ta podznačka, která samozřejmě logicky, ještě vám dáme fotku, tak ji nemohl nezabírat tady ten parkovací senzor. Prostě nemohl. A MG má jednu velmi speciální funkci. Je to funkce, že od nějakých centimetrů přiblížení k překážce se ozve nepřerušovaný tón. To je normální, v tom ta specialita není. Ale když to nadále ignorujete a přiblížíte se vyloženě tak, že už kolidujete, že už bouráte, ozve se raptický jekot, naprosto takový, že se venku otáčejí chodci. Hodný kameraman, já to takhle nasimuluju, jo, abych to mohl předvést, tak si tam dám takhle kus kartonu a hodný kameraman vám teď na to dá prostřih, jo, jaký to je. Takže to uznáte, že v tomhletom prostě nedokážete zaparkovat, i protože ty chodci kolem se fakt diví, co je to za sirénu, jestli to auto nekradete a takhle. Jo? Já když jsem do toho sednul, tak mě to strašně naštvalo, i vzhledem tomu, že se to prostě řešilo v servisu a že to nevyřešili. A vyřešil jsem to prostě systémem jako vzteklý vaculík. Jo? Vidíte, vždycky nosím pracovní boty, takže prostě jeden prudký kopanec a dopadlo to takhle, fotka.
tím problém ustal a bez problému jsem dojel domů. Nicméně měl jsem 4 minuty, než padne tma. Takže jsem to vyřešil úplně nejsprostším systémem, že jsem vzal ty šrouby, kterýma byl chycený ten podznačník, ta podznačka, a prošrouboval jsem je tak, jak se to nemá, natvrdo přes registrační značku. Prosím vás, když si dáte do Google něco jako neviditelné držáky registrační značky, tak opravdu existují takové tenké držáčky, co jsou přišroubované na to správné místo v nárazníku a drží to takhle z boku, nepřečnívají, jo? Nicméně prostě to umístění těch parkovacích senzorů je přešlap, a když si tam prodejce dá ten svůj reklamní držák, tak samozřejmě, že to bude naprosto šíleně vřískat všem. Dokonce já jsem musel tady tu registrační značku o kousíček ubrousit, aby opravdu ten problém ustal zcela. Jo? Takže v podstatě bohužel zničil jsem registrační značku, ale s tím raptickým řevem, specialita značky MG, se opravdu jezdit nedalo. Jo? A to je vlastně jediná závada, kterou ta věc měla. O tom, co všechno obsahuje ta zcela základní výbava Emotion, bude ještě řeč, stejně tak jako o tom, co neobsahuje. Ta první věc jsou LED světlomety. Tady jsou úplně obyčejné halogeny. Jejichž účinnost teda jako není nic moc. Není ani nedostatečná. Nicméně tyhle ty projektorové halogenové světlomety napříč všemi auty na světě trpí v průběhu let na snižování účinku. Oni se uvnitř zapráší, tam je velký vývoj tepla, takže oni se i taví, a prostě ať máte jakékoliv auto chcete a má halogenové projektory, tak prostě když se s nimi svítí, tak po 6 letech mají tu účinnost výrazně sníženou. Takže já nám řeknu, i důchodci opatrní, velmi důsledně používejte denní svícení a hlavními světly svíťte opravdu ve chvíli, kdy je to potřeba, což samozřejmě ale je i za deště. Jedna z nevýhod toho auta totiž je, že si samo neumí za deště, když jsou zapnuté stěrače, zapnout hlavní světlomety. Jedete normálně na denní svícení, když si ten pozor nedáte sami. Bohužel výhoda těch halogenových světel tady není ani to, že by byly nějak levnější. Halogenové světlo jako náhradní díl stojí 17 000, když to nabouráte a nemáte to pojištěné. LED světlo stojí 20 000. To je velmi malý rozdíl. Takže prostě to je určitá nevýhoda základní výbavy. Jinak výhoda toho auta je, že má prahy překryté dveřma. Na rozdíl od, dejme tomu, konkurenční, oni u MG budou nadskakovat, to jsme přeci někde úplně jinde, my jsme britská noblesa, tak já to tak řeknu, já to prostě vnímám jako jednoho z konkurentů, dejme tomu Dacia Duster, zejména toho nového, tak proti původnímu Dustru. Velká výhoda je, že si, jak to má nový, jsem si ještě neměl možnost vyzkoušet, jo, jak to tam přesně bude, ale že si tady neušpiníte ty holeně o prahy, protože ty prahy jsou překryté. Samozřejmě, když auto umýváte pouze v myčce, tak jako redakce Světa motorů, tak se vám tady docela dost špíny drží a tomuhle tomu místu to chce občas věnovat nějakou, dejme tomu, ruční očistu, jinak tam po letech může vznikat nový život. Ale nevidím to jako něco, co by bylo jako kritické pro samotné to auto, co znamená, co by mohlo tomu autu způsobit nějaký problém. Takové místo potenciální vidím tady vzadu. Sice s tím nikdo tady ještě nemůže mít zkušenost, ale my máme se Škodou Karoq, která tohle má úplně přesně. To znamená, že blatník nepokračuje takhle vlastně přede dveřma a dveře se neotvírají k němu. Není tady jedna z pára karosérie, ale rovnou v podstatě ty dveře doléhají takhle na ten blatník. Vidíte to? Tady tímto těsněním. A tady krásně vidíte stopu, kde to těsnění je trvale ve styku s tou karosérií a v podstatě namáhá to vlastně mikropohyby chvěním toho skeletu. Tak když se tady nachytá písek a jakože od kola se tam prostě nachytá a různá zrna materiálu, tak se vsadím, že kdo to vůbec nebude čistit, tak se klidně po nějakých, dejme tomu, 8 letech, může dočkat tady koroze. Takže prosím vás, když čistíte auto, vždycky si vemte hadr a pořádně utřete i tady tohleto těsnění, opravdu pořádně. A samozřejmě tady tenhle ten plech, jo, na to trpí opravdu docela dost aut, která to řešení nemají takhle choulostivé. To znamená, i třeba dvojkové oktávky velice trpěly na prodírání špinavých zádveří od vlastně dveřních těsnění. Tak tady je ta nevýhoda opravdu ještě v tom, že se tam vtlačuje, že se tam i přes ten štít, jo, tady oni mají udělaný takový hezký plastový štít, ale i kolem něj se tam prostě tlakem vody, pak dejme tomu, když se jede za špatného počasí, tak se tam dokážou ty nečistoty dostat. Takže to vidím jako takové jedno kritické
velké místo té karoserie, kdy tam je i velká zajímavost, prosím vás, že na celé auto je záruka 7 let, ale na neprorezavění překvapivě pouze taky 7 let, nikoliv 12. Ono vlastně tady je to skoro jedno, protože nevím, jak si budou počínat díleři značky MG, jestli to bude jako o tom, budujeme pověst značky, uznáváme na reklamace všechno, nebo jestli to bude o tom, nebudeme dělat něco, co nedělají ostatní. Protože jinak vám všechny automobilky řeknou, že takováhle koroze, která vznikne tady od toho probroušení laku, takže není jejich vina, ale že je to vina nějakého používání vozidla. A prosím vás, mě je opravdu šílená zima, šílená. Takže pojďme dovnitř, pojďme se věnovat interiéru, jo? Pojďme honem. Tak. Je. Yeah. Tak. Brr, pojďme si zatopit. No. A prosím vás, to je největší nevýhoda tohoto auta. To je věc, které se snažte vyhnout, ať už si budete kupovat cokoliv. Hezky na to trpí třeba užitkové Volkswageny. Říká se tomu digitální klimatizace. To znamená klimatizace, která se ovládá v displeji, akorát není automatická. Takže já, když si teď chci zatopit, tak tady musím takhle ťuknout na funkční klávesu nastavení topení, klimatizace. A takhle normálně reguluju teplotu tímhletím jezdcem. Takhle reguluju otáčky ventilátoru. Takže když ráno sednu do auta a motor je ještě studený, tak potřebuju nízké otáčky ventilátoru, aby se to trochu zahřálo, aby to na mě nefoukalo ledové. Pak musím otáčky ventilátoru zvyšovat, zároveň musím měnit proudění, směr proudění vzduchu, který nejdřív byl na sklo, pak budu chtít třeba na interiér a nakonec na nohy. Zároveň pak musím, až se auto zahřeje, zase snižovat rychlost toho ventilátoru a stahovat teplotu vzduchu. Prostě. Manuální klimatizace je věc, s kterou manipulujete 100x za jízdu. Na rozdíl od automatické, kde já jsem ten, že má celý rok 22 stupňů automat. Takže u automatické klimatizace mi vůbec nevadí, když se ovládá v displeji. Já na to prostě nešahám. Jsou neurotici, co si myslejí, že funkci automatické klimatizace vylepší, že se v tom budou nějak vrtat, já to prostě nechávám na ní, jo. A jsem spokojený. S touhletou manipulujete 100x za jízdy. A na rozdíl od klasických otočných ovladačů, proti kterým jsem nic neměl, které prostě nahmatáte, trochu přitopím, trochu uberu teplotu, snížím ventilátor, zvýším rychlost ventilátoru, tak tady se na to pokaždé musíte podívat. Tohle vám řeknu, to by mělo být homologačně zakázané prostě. Klimatizace ovládaná v dotykovém displeji, což nejde bez pohledu, a to v manuálním provedení, s kterou manipulujete 100x. To je opravdu trest, to je u té základní výbavy trest pro ty, kdo odmítli připlácet vyšší verze. Samozřejmě mají normální automatickou klimatizaci. Jinak jsou tady znát takové jako hezké věci, že se inspirace všemi možnými různými auty, jo. Třeba tady tyhle ty symboly zamykání, odemykání, to je Audi. Nebo tady tahle ta regulace topení, jo. Já to možná ještě takhle udělám u sebe. Tady to je přesně to, to měla vlastně první, kdysi nějaká A3 postavená jako první na platformě MQB. A schválně tam dali do toho uzavírání i takový kolíček, co jako cvakne, jo. Poslouchejte. Jo. To je schválně, protože to kovové cvaknutí, to dělá dojem kvality a na to si Číňan potrpí. Jinak platí, že tou základní výbavou nás tady jako moc nepotrestali. Opravdu obrovský trest je ta digitální, takzvaná digitální klimatizace. Ale jinak třeba hle, má to dojezdy okýnek nahoru, dolů teda i nahoru. To je důležité, to je častý trest pro ty, kdo nechtějí připlácet u aut, je, že když odjíždějí od turniketu, tak to musí celou dobu držet. Jo, a celkově má to bezklíčové odemykání i startování. Prostě těch trestů moc není. Chybí mi teda velice vyhřívaný volant, ale to teda řeším tak, že mám takovéhle praktické jakoby rukavičky, jo, pracovní, teplé, jiné jsem prostě nenašel a hold v těch jedu prvních, a to prvních bohužel třeba asi 20 až 30 kilometrů. Protože 13. komnata toho auta je, že ten motor se prostě velmi pomalu zahřívá. Že prvních, když jedu pomalu, tak opravdu v tom autě je zima klidně i 25 a 20 kilometrů. To si už povíme za jízdy, pojďme na to.
ten motor oni získali, když se paktovali s GM, tak ho vyvinuli dohromady s Oplem. Je to 15-stovka, má 118 kW a udávaných 250 Nm. My jsme naměřili dokonce ještě o kus lepší hodnoty. Opravdu na válcové zkušebně ten motor ukázal moc pěknou charakteristiku. Hodný kameraman vám teď dá trochu prostřihových záběrů a graf. Při normální jízdě ten motor opravdu teda se chová velice pěkně. Podívejte se, takhle jedu 50, jezdím běžně na pětku, přidám plyn a sledujte, jak ono si to krásně pobralo, jakou to má opravdu silnou akceleraci. Vzpomeňte si na to na dálnici za chvíli. Jinak, co se týče podvozku, prosím vás, je to auto měkoučké. Mně to třeba vyhovuje, dokud jezdím po kvalitních cestách. To opravdu velice měkké a velice komfortní. Myslím si, že i většina třeba starších lidí, co tendují k nějakému levnějšímu SUVčku, tak přesně něco takového hledá. To znamená, když to auto ovládáte plynule, tak opravdu je velice podvozkově komfortní, však oni tomu také jdou naproti tím tlakem v pneumatikách. Podívejte se, tady jsem si dal, má to přímé měření, tak jsem si tam dal tu obrazovku, kde se mi to zobrazuje. Teď už jsem to trochu proháněl při natáčení pro střihových záběrů, tak mi ten tlak vyrostl, ale jinak oni předepisují 2,5 vpředu a jenom 2,1 vzadu. To je na dnešní poměry opravdu velice málo. A mimochodem těch 2,1, to znamená těch méně vzadu, to je kompenzace nedotáčivosti vozidla. A opravdu je na tom cítit, dokud jedete plynule, že se to auto hrozně hezky skládá do zatáček. Fakt takovému tomu chlapovi, co třeba mýval Mercedes Piano, předtím třeba nějakého Moskviče, co prostě měl rád, dejme tomu, opravdu jako měkká, pohodlná a plynulá auta, to může udělat i velice dobře. Nebude to pravděpodobně vnímat to auto jako žádný krám. Druhá věc bohužel teda je, když se stane, že ta silnice není pěkná. To pak platí, že ty měkké tlumiče neudrží kola na zemi. A když teda v zatáčce trefíte pár nerovností, tak to se ozve rumpl, rumpl, grunt, grunt, rumpl. Takhle jsem se vám to nějak pokusil předvést, jo, protože tady žádnou dostatečně špatnou cestu nemám. Ale opravdu jako na to auto pak ani vůbec jako není spoleh samozřejmě, že by vás podrželo. Jo. Je to takové to auto, s kterým kdyby si někdo hrál na rally, tak se mu to prostě někde spakuje a pošle ho to do pole. Čili opravdu je to prostě auto zároveň. Já teda nejsem velkým stoupencem toho, aby podle závodníků a profesionálních testovacích jezdců pak byly naladěný auta pro běžný lidi. Proč je fakt ta nejčastější výtka, co mám ve světě motorů? Koupil jsem si to auto po operaci plotýnek s tím, že to bude měkké a ono to teda měkké není vůbec, ono to prostě drncá, jo? Tak tohle auto se většinou chová komfortně. Výjimkou jsou právě ty situace, kdy ho vemete na nějakou špatnou cestu. Podívejte se, tady skoro pravouhle odbočuju. A takhle krásně normálně to vzala ta trojka a takhle se to velmi pěkně sebere. Jo. Ten motor je slyšet, prostě turbo tam pěkně zahučí, jo, však ty udávané parametry opravdu nejsou vůbec špatné. Giga protivnost, giga protivná, budu o tom mluvit zase, je teda sakra tahle ta manuální klimatizace. A to i z toho důvodu, že ten motor, a o tom taky ještě bude řeč, má nejenom málo odpadního tepla a ještě s ním docela špatně hospodaří. Jedinou věc takovou z těch moderních, kterou má, je ten elektronický termostat, který udržuje teplotu při nízkém zatížení až 105 stupňů. Ale zase, jedete pak z kopce a jenom tím topením ten motor opravdu vychladíte. Takže když takhle trochu přidám do kopce, najednou je mi horko, musím se na to dívat a musím ubírat. Jo, tady dobře, že jsem třeba nesejmul cyklistu, že jo, u toho, fakt strašně nebezpečná věc. Jo, a když pak jedu z kopce, tak zase musím přitápět, protože prostě normálně vychladne ten motor, jo. O tom opravdu na zvedáku, když tak mi to připomeňte, jako křičte, jakmile začnu mluvit o motoru, tak opravdu prostě křičte, že mám mluvit o tom, proč ten motor za jízdy chladne a proč tolik kilometrů jezdí podchlazený. Prosím vás, já třeba, když teď bylo minus 13, tak jsem si schválně připojil diagnostiku. A najděte si Hiskov a najděte si Kaufland Beroun. Podle mě naprosto běžná trasa soukromého majitele vozidla. Je to po rovině a je to prostě většinou v místech, kde je regulovaná rychlost na 50, to znamená v obci, nebo stejně nemůžete rychleji, protože na tom kratičkém úseku mezi Hiskovem a Berounem vždycky potkáte nekňubu, co tam v té zatáčce jede 45. Takže prostě jednoduše není kde to prohnat a opravdu já jsem dojel z toho Hiskova do Kauflandu a měl jsem 39 stupňů teplotu vody.
Jo? V žádném případě nehrozilo, že by se to auto zahřálo. Takže ty kilometry s tím podchlazeným motorem, to bude mít i určité jakoby konotace a zase křičte na tom zvedáku. A pro Mama Taxi se tohle auto určitě v žádném případě nehodí. Ale jinak tady jedeme i po velmi špatné cestě a opravdu ten komfort toho odpružení je tady jako v jednom z mála SUV. Víte, že jsem na tohle vždycky strašně chválil taky Duster. Tak je tady přesně takový jako ten cílový klient čeká. V žádném případě to není pro nás vylítané sičáky, prostě testovací jezdce a tak dál, ale od toho se snažím být profesionál, abych se uměl vcítit do toho, co po tom autě chtějí ty normální lidi, jeho zákazníci. Tak, tady než najedu na dálnici, vidíte, to připojení dálnici vůbec není problém, prostě 118 kW v praxi dokonce víc. Podle toho grafu z té válcové zkušebny je velmi hezká porce výkonu, takže v žádném případě s tímhletím autem nikoho zdržovat v tom nájezdu na dálnici nebudete. Jo? Tohle to určitě nehrozí. Připomeneme si tady pár věcí, které se mi mezi tím, než nám tady vpředu lidi uhnou a budu vám moc něco předvést, doufejme, že k tomu vůbec dojde, protože to je fakt ten links faring je v Čechách úplně neuvěřitelný, jak všichni patří asi doleva, paradigma levého pruhu, to znamená, já musím jít levo, protože kdyby ten před mnou uhnul, já bych jel rychleji, no a tak takhle jedeme všichni jako dementi, takže já se to snažím vychovat vždycky tak, že já jsem teda ten, kdo jede v tom pravém pruhu a doufám, že je stáhnu k nějaké nápodobě. No, to byla odbočka. Co mi vadí velice na tom autě, je nedostatek senzorů a hladin různých kapalin. Jo. To je velmi banální věta. Prosím vás, nemá to senzor hladiny kapaliny v ostřikovačích. Takže vám prostě normálně na dálnici ta kapalina v ostřikovačích dojde, když ji nekontrolujete. To je věc teda, kterou bych hodně chtěl, protože teď jsme zrovna v té fázi, kdy včera nasněžilo, oni to rozsolili, dneska to taje, takže ostřikujete pořád a když v Německu je mezi benzínkama opravdu velká vzdálenost a nemáte sebou něco v kufru, tak vám fakt hrozí desítky kilometrů prakticky poslepu. Jo? Takže senzor hladiny ostřikovačů chybí, stejně tak chybí senzor hladiny motoru oleje. To znamená kontrolka žlutá olejnička. Červená olejnička u všech aut vážení, to je pozdě. To už je pokles tlaku, to už to nasálo vzduch. Jo? Ale žlutá olejnička, to je to včasné varování. Takže tam mi vadí, že chybí. Pak to má takovou zajímavost, že tady nahoře mám lampičku vnitřního osvětlení, slabou, žlutou, není to LED. Zatímco v kufru je pěkná LED, tak tady je slabá, žlutá bludička a vzadu dokonce není nic. A jelikož máme i v té základní verze ty černé potahy ze syntetické kůže, tak v žádném případě, když si tam děti třeba nechají svetr, furt do toho auta pro něco chodíte na zadní sedačky, protože prostě co je pod mě na zadních sedačkách, to vůbec není vidět. Tak a já jsem chtěl na dálnici mluvit o nějaké vlastnosti toho vozu. A tady opravdu vidím, že až do Prahy, už jsme v takové dneska přípražské demenci, že od Hořovic až do Prahy prostě pojede soustavná kolona levým pruhem bez jakékoliv šance na chvilku přidat. Takže prosím vás, já to tady takhle otočím, protože na druhou stranu to snad bude lepší. Jo. No, řazení normální, reakce na plyn normální, rozjezdové adaptace, to má docela dobře udělané, že stačí povolit plyn, ono si to samo přidá, jo, takže takhle na limitu samozřejmě je to auto spíš nedotáčivé, ale ty měkké zadní gumy to kompenzujou. Prosím vás, to fakt, jakoby ty tlaky v těch gumách, dělejte pořádně tlaky, já to vždycky nenávidím, když mi někdo něco říká o jízdních vlastnostech auta a neví, jaký měl tlak v pneumatikách, jo, tady je fakt důležité, abyste v těch zadních měli méně než těch předních. Jinak se vám to auto bude hrnout. Fakt je to prostě velmi tohleto klíčové. No a zkusíme tady najet na dálnici, abychom si popovídali o tom, co se najednou stane s tím velmi dynamickým motorem, který opravdu jakoby fakt nemá problém. Kolega Petr Slováček s tím zkoušel tahat karavan. Má karavan podle mě nějakých 1200 kg.
A to říkal teda, že už to fakt musel držet ve vysokých otáčkách a že to šíleně žralo. Ale dokud se to potýká jenom s vlastními jízdními odpory toho auta, tak je to dobré. Prosím vás, taky ostřikovače, další věc, jo. Já za chvíli poprosím kameramana, aby přestal vzadu si luštit v mobilu a byl tak hodnej, že teda natočí, jak blbě stříkají ty ostřikovače, jo. Ty jsou za mě takové, řekněme, slovy instalatéra z Tuchoměřic, nebo jak se ten film jmenoval, tak jsou takové pofidérní. Marku, točíš? Jo, tak podívejte. Takové, vidíte, stříkají nějak trošku jinam, než by měli. Možná bych nemusel být plink a zkusit je seřídit. Ale prostě ostřikovače jakoby nic moc, takže chybí senzor hladiny. Tak, a výborně, máme volno. Hele, a teď já mám pětku a podívejte se, dám plný plyn, jo. Tady jedeme do mírného kopce. A sledujete, jak jenom málo to zrychluje? Hledám šestku. A ta šestka tady není nikterak extrémně dlouhá na dnešní poměry. Při 130 točí 2700 otáček. To dneska, to na dnešní poměry fakt nejsou žádné, to není žádný extrémně těžký převod. Jo? A sledujte, když bych dal teď tam šestku a dám plný plyn. Teď. Vidíte, jak najednou se nic neděje? Pamatujete, jak to auto umělo vystřelit na pětku z 50? A jak na dálnici, tohle furt držím plný plyn, jo, furt držím plný plyn, tohle je prostě plný plyn. Když ze zádu pojede úplně normální Octavia 1.9 TDI stará, která prostě na pětku točila 3000 otáček při 130, takže už měla v podstatě skoro svých plných 90 koní, protože je sice psala při 4000 otáčkách, ale v praxi je měla už na 3,5, tak prostě normálně ji žádným způsobem neujedu a dokonce ji budu brzdit. Jo? Podívejte se, podřadím na pětku a stejně vidíte, jak je to líní, musím až na 4. A vidíte, že stejně to prostě není takový jako normální Octavia 1.9 TDI, co bude držet normálně pětku, tak bude mít úplně stejnou akceleraci jako já, co jsem si podřadil až do krve na 4. Tak, kde je příčina? Kam ty koně zmizely? Je to ta krásná věc, to slovo, kde já mám tu chybu výslovnosti, jak často říkám aerodynamika, tak v tomto videu si musím dát pozor, abych říkal opravdu aerodynamika, neboť máme takové vynikající diskutéry, že může být v tom videu 100 nikde nepublikovaných informací, ale tam špatně jedna výslovnost a jasně je to nekompetentní šašek, vůbec se ním nebudeme zabývat. Takže prosím vás, je to ta tolik diskutovaná aerodynamika, že ty jízdní odpory toho auta prostě na té dálnici tak zásadně vzrostou, že to auto, seberou veliký díl z toho celkem slušného výkonu toho motoru. Zní to prostě hrozně banálně, ale ten nárůst těch jízdních odporů prostě je tak zásadní, že na dálnici dynamika toho auta mizí. Jo, my si pak na zvedáku ukážeme, co je tam věcí, které prostě by byly u podobně moderního evropského vozu úplně jinak. Například by to rozhodně byly klapky před chladičem, rozhodně by to byl zakrytovaný spodek. A nakonec byl by to i vyšší předepsaný tlak v pneumatikách. Jo? Každá mince má dvě strany. Jo, všude je chleba o dvou kůrkách, nebo jak se tomu říká, a pak ten verš ještě od tří sester má nějaké pokračování. Ale evropské auto nebo moderní auto, které nebylo homologované v roce 2018, tak by mělo tyhle ty věci jinak a ty jízdní odpory na dálnici by mělo jako nižší. No a tím míříme k tématu spotřeba, jo. Já tady mám, musím takhle nahlídnout přes GoPro kameru, teď v závěru toho dlouhodobého testu jsem s tím autem já najel 1500 km. A mám dlouhodobou spotřebu 7,9 litru. Docela přesně to ukazuje, mám to ověřené podle 3 dotankování. Jo. Myslím si, ještě jsem to nepočítal, ale že spotřeba za celý dlouhodobý test ve světě motorů bude tak právě k těm 8 litrům. Když s tím autem jedete po cestách mimo dálnice do 100-110 km v hodině, on mi začne zvonit telefon, neuvěřitelný, do 100-110 km v hodině, tak jeho spotřeba opravdu může být klidně kolem 6 litrů. Já se běžně na jako cestách mimo dálnice dostávám, se mi tam skáčou hodnoty 5,5 litru a takhle. Ale prostě jakmile vyjedete na dálnici a začnete se prát s tou opravdu špatnou aerodynamikou toho auta. Podívejte se, já to takhle rozjedu na 6 na 125 a vyřadím. Vidíte, jak strašně rychle jde ta rychlost dolů? Vidíte to?
jak strašně rychle ta rychlost klesá. To prostě oktávka nebo super, to jsou v tomhle úplně něco jiného. Ten vzduch opravdu krájí jako dobře nabroušený nůž. Jo? Takže jezdit s tímhle autem po dálnici mi teda přijde jako z dnešního pohledu už veliké plýtvání palivem. Ta aerodynamická optimalizace prostě neproběhla, měla být daleko důkladnější. No, na druhou stranu, jsem si to auto vlastně za ty teď kilometry, co jsem měl, oblíbil. A v žádném případě ho teda fakt nevnímám jako takzvaný čínský krám. Jo, bál jsem se toho, že tam tohleto implicitní vnímání bude, ale je to už třeba tím, že já jsem tak starý, že si pamatuju vlastně masivní nástup Korejců na českém trhu. Ne ten masivní vlastně, kdy v roce 2007 přišla, v 2006 už přišla Kia Ceed ED. To už byly fantastické auta. Já si pamatuju ještě Cerato, já si pamatuju Šumu, já si pamatuju i testoval jsem jako nový třeba ten druhý Hyundai Accent. Jo, a do toho jste sedl a v tom prostě smrděly plasty tak, že vás štípali v oči. No a to tady nic takového se nedostavuje, všechny ty věci různě, jak tady jsou, tak sice to ne všechno je původní nápad designérů MG, ale prostě žádný pocit nekvality není. A k tomuto měkké pérování, to je fantastické. K tomu motor s takovou krásnou přiměřenou lineární charakteristikou, s kterým se moc pěkně předjíždí mimo dálnice, kdy vás teda zarazí ten aerodynamický pro našeho čtenáře odpor. Jo, ale ta věc, co se mi na tom líbí úplně nejvíc a furt takhle kolem ní kličkuju, tak je to, že jsou tady ještě asistenty po staru. Tím, že je to homologace do 2008, tak do září 2008 se naposledy dali homologovat auta, kde ten Lane Keep Assist zůstává vypnutý i poté, i po dalším startu. Takže prostě tady jsme si ho jednou na začátku vypli, a já nemusím každou jízdu začínat tím, že hledám, kde se proboha ta věc, která mi za chvíli bude lomcovat volantem, když si malinko narovnám zatáčku, tak kde se tahle ta věc vypíná. Ta tady prostě normálně zůstává vypnutá. Stejně tak. Si tady nemůžu nastavovat žádné jízdní režimy. To já v těch autech normálně neodolám a nakonfiguruju si přesně ten svůj oblíbený, kde víte, jak jsem úchyl, že mám rád motor na eko, protože jezdím spíš defenzivně, ale zároveň řízení na sport, protože jak vidím zatáčku, musím to do ní samozřejmě poslat, protože přeci jen býval jsem testovací jezdec, než se ze mě stal jenom kecálista. No a takže si nakonfiguruju svůj jízdní režim a on mi pak samozřejmě pokaždé, to je taky další věc, co přišla v roce 2018, skočí do nějakého toho implicitního módu. Takže já v dnešním autě začínám tu předstartovní přípravu tak, že vypínám asistent vedení v pruzích. U těch nejnovějších aut ještě vypínám asistent pozornosti, vypínám inteligentní asistent rychlosti. Jo, a zapínám si ten svůj zvolený jízdní režim. A auto, do kterého prostě sednu a jedu, tak sakra, kdyby mělo tu automatickou klimatizaci, tak mě vůbec tohle auto ničím neštve. Najednou takové auto mě v tom, co zažívám, proti tomu, co zažívám dneska v těch jiných, s tím asistenčním absolutním protiřidičským peklem, což má opravdu jediný cíl odnaučit nás jezdit autem. Protože to prostě jinak není možné, jaké je to současné provedení těch posledních asistentů. Smířlivý jsem k tomu asistentu pozornosti, jo, za to čumění do mobilu, za to já bych lidi rovnou řezal prostě, proto je na D5 se každý den bouračka. To není z toho, že by nějak sofistikovaně neuměli jezdit, třeba dostali smyk a nevybrali ho. To je jenom z toho, že v danou chvíli řídit ani neskusili, protože koukali do mobilu a prostě to šlehli do auta před sebou. Tak možná ten asistent pozornosti, k tomu bych byl smířlivý. Ale jinak bohužel k aktuálnímu provedení jiných asistentů teda smířlivý nejsem vůbec. A prostě když je na světě auto, které mě takovýmhle způsobem nepeskuje, tak je to najednou auto dobré. No a takže kdybych tohle auto měl, tak v podstatě s ním budu spokojený, chtěl bych tu vyšší výbavu s automatickou klimatizací a jezdil bych s ním tak, a to vám ukážu, asi touto rychlostí. V tu chvíli bych věděl, že motor už bude pracovat v optimální teplotě i v mrazech, i při výkonu topení a zároveň, že spotřeba ještě nebude vysoká.
A teď se všichni, vy, co jste ty autíčkáři, budete smát, až se budete za břicho popadat, ale projeďte se takhle po silnici mezi lidma, kteří si platí pohonné hmoty sami a uvidíte, že ta rychlost bývá jakoby jejich cestovní velmi podobná. No a to, že ty asistenty jsou vypnutý trvale, překvapivě bude platit i u toho faceliftu, který teď přichází do prodeje, ten jede se stejnou homologací. Bohužel ale ani u něj nebylo nic udělané pro zlepšení aerodynamiky zásadního, to znamená nemá klapky před chladičem taky, jo, ani pro zlepšení té tepelné pohody toho motoru a hospodaření s teplem, ale o tom už víc hleďte na zvedáku, takže pojďme na zvedák. Tak to, že se ten motor vůbec neohřívá, není nic mezi nebem a zemí, ale je to logický výsledek, důsledek použité techniky. Ano, vidíme horká strana vpředu a vidíme, že ten motor má integrované výfukové svody v hlavě. Takže to je tak ta jediná věc, co se tady stala proto, aby v tom agregátu vznikalo vlastně více tepla, aby se v něm udrželo více toho odpadního tepla. Tyhle ty výfukové svody, ono se o nich často mluví jako o chlazených a samozřejmě hlavní jejich smysl, je pak naopak při vysokém zatížení ochladit ty výfukové plyny tak, aby netrpělo turbodmychadlo a netrpěl katalyzátor a nemuseli jsme při vysokém zatížení obohacovat, protože to nám zhoršuje emise a zvyšuje spotřebu. No, nicméně, to je opravdu jediná věc, která tady je. Protože třeba moderní motory od Volkswagenu, řekněme, ale od jiných výrobců, mají oddělené chladicí okruhy hlavy a bloku. To znamená, jde to rozdělit na dvě části a proto třeba u těch Volkswagenů, jestli jste si všimli, je ta podivnost, že je ta vodní pumpa nahoře na hlavě. No proč? Protože do bloku, když je to studené, to zavřeme. A cirkuluje to jenom mezi hlavou, kde jsou ty chlazené výfukové svody a kde je nejvíc tepla, a topením. Tak to tady není. Tady to vždycky cirkuluje celým motorem. Bohužel, to nemá ani elektrický přídavný topný element. To u motorů, které měly právě s tím ohříváním problém, jako bylo první generace 1.2 TSI, která ještě neměla tak tu vodní pumpu, jak jsem popisoval, to měla pak až ta druhá generace, tak u těchto motorů to výrobci často používali, prostě proto, aby to teplo ze začátku dal ten topný element, to znamená, aby nejenom rychleji rozmrzaly skla a posádce bylo rychleji teplo, ale i proto, aby se pak v průběhu vlastně dalšího ohřívání méně odebíralo tepla z toho konvenčního vodního topení. No a poslední věc, která je nečekaně účinná v tom ohřevu agregátu a kterou prostě konkurence dneska používá, jsou klapky před chladičem. Ono se o nich obvykle mluví jako o věci aerodynamického významu. A to je, ale je taky teda velice účinné, když to tady zavřete, tak je daleko menší průvan tím motorovým prostorem a překvapivě to vnější chlazení bloku není nikterak bezvýznamné. To znamená, klapky před chladičem by napomohly nejenom k lepší aerodynamice, ale pomohly by i rychlejšímu ohřívání toho agregátu. Tady máme najeto, celkem jsme si říkali málo přes 30 000 km a já jsem si po 14 tisících udělal kapkovou zkoušku. Hodný kameraman vám ji tam teď dá a vy vidíte jednak, že je ten olej poměrně tmavý. To už jsou polymerizační procesy vlivem trvalé přítomnosti kondenzační vody. A že ten olej má i takový pilovitý, tmavší okraj. A to je voda i palivo. To znamená, když se trvale provozuje podchlazený motor, tak to samozřejmě nikdy na něj nemá dobrý dopad. Tady si myslím, že nebudou závažné problémy s životností. Aspoň v to teda doufám, protože třeba u motoru 1.2 TCE od Renaultu, který se nám podobným způsobem odmítal zahřívat, tak pak ty problémy byly, že se nejdřív ředil olej tím benzínem a pak to i vydřelo válce.
Já si trochu myslím, že se to tady nestane, že mezi tím totiž se šlo velmi nahoru s odolností těch materiálů. A v podstatě i třeba u té první generace Škodovek Volkswagenu TSI, tak tam jsme taky zaznamenávali extrémní naředění oleje benzínem, že v SGS z toho úplně nadskakovali, jak je možný, že je tam 15% benzínu třeba v tom oleji. Ale prostě ty motory s tím jezdily a ty motory se neničily. Ale chci říct prostě tu nejdůležitější věc tady u toho motoru. On funguje opravdu vlastně jako slušně, když s ním jezdíte na delší vzdálenosti. To pak díky tomu, že má ten elektrický termostat, který to vyžene až na 105 stupňů, tak jak jsem říkal, to pak zatopí velmi pěkně. Jo? Ale když si to auto prostě kupujete, naprosto nesmysl na mama taxi. Úplnej nesmysl, aby takovéhle auto jezdilo 5-10 km denně. Nejenom, že v tom budou mrznout, ale fakt ten motor tam se bude prostě ředit olej benzínem, bude plný kondenzační vody a bude velmi nešťastný. Jo? Je to auto pro důchodce, který jedou z města na chalupu a mají to 100 kiláků a to je pak nádhera. To bude fungovat moc hezky. No, jinak tady ještě k té technologii toho motoru. Evropské agregáty by dneska asi použili vodní mezichladič stlačeného vzduchu. To tady není, takže tady vzniká pak poměrně veliká vlastně ta tlaková část sání, kdy tady vidíme hadici, tady to jde do klasického vzduchového interkoleru a tady druhou tlakovou hadicí do sání, čili z toho je ta pomalejší reakce toho agregátu na sešlápnutí plynu, přestože jeho vnější charakteristika, jak jsme si ukazovali z té válcové zkušebny, tak ta je vlastně velice dobrá. Jo, takže prostě je to nafukováním téhleté objemné části sání. A to je tak asi k tomu motoru vlastně všechno docela dobré prostě, ale logicky zcela se pomalu ohřívá, protože vyignorovali nejnovější poznatky v oblasti termomanagementu a nedali tomu ani klapky před chladič. Tak, pojďme si to zvednout. Tak Vašek byl tak hodný, že mi sundal kolo a dokonce mi tady připravil šupléru, posuvné měřítko správně, měl bych si dát facku. Prosím vás, tlumiče, tady vidíme krásný nápis Sides, čili jsou to tlumiče přímo od čínského koncernu výrobce tohoto automobilu, jak jsme si říkali na začátku, čili tlumiče opravdu Čína. Zajímavá věc. Tak, co se týče brzd, tak brzdy mají najeto v tuhle tu chvíli přes 30 000 km a pan Robin Babický, vedoucí technik českého MG, byl tak hodný, že zaběhl do skladu a změřil, kolik obložení mají nové brzdové desky. Takže nové brzdové desky mají 13 mm. Já tady takhle orientačně to změřím. Jo. A hele, a je to přesně centimetr. Takže nám ubyly 3 mm. A v podstatě se tudíž dá říct, že předpokládejme, že při stejném zatížení vozidla by do 100 000 vydrželi kotouče i desky. Jo, jak to bude vzadu, to je otázka, to si povíme za chvíli, ale teď pojďme odpředu. Vždycky v každém vstupu přemýšlím, jak bych vám jen řekl to, na co jsem zapomněl ve vstupu minulém. Takže prosím vás, tady mi to naštěstí pěkně nahrálo. Jo? Čekejte, bude zásadní sdělení. Pod motorem nemáme žádný kryt. To je jedna z mnoha příčin té vysoké dálniční spotřeby, že dneska všechny ty moderní auta mají celé ty podvozky úplně rovné, ploché, zakrytované, takže ta aerodynamika je prostě daleko lepší. Jo? Na druhou stranu pro takového automechanika takhle v zimě úžasná věc, jo? Když se sundají ty kryty, to, co všechno v těch dílnách na zem vypadne, tak to tady nevypadne nic a okamžitě první, k čemu mám přístup, výpustní šroub a olejový filtr. A teď je to, na co jsem zapomněl říct, ale tady můžu navázat. Že jsme se bavili o tom, že když se s tím bude jezdit mama taxi, tak se relativně výrazně vinou toho pomalého ohřívání motoru, což je vina jeho vysoké účinnosti a velmi malých opatření pro rychlejší ohřev, jo, tak se bude ředit ta olejová náplň tím benzínem.
A že u nějakého motoru 1.2 TCE, třeba od Renaultu, to byla druhá generace motoru 1.2 TCE, ta, co dostala přímý střik a ta, co jí vlastně dělal Nissan, tak s tím byly jako veliké problémy. Ale ty byly proto, že výrobce předepsal interval výměny oleje 30 000 km. Tady jsme si říkali, že po 14 ta kapka vypadá, jak vypadá. Takže proto já si myslím, abych to udělal nějakou zkratku, že ten motor se tady ničit nebude, protože výrobce MG předepisuje každých 15 000 nebo rok po staru výměnu oleje. Není tady žádný variabilní servisní interval. A pokud si chcete zachovat jejich 7letou záruku a záruku mobility a tak dál, tak samozřejmě tohle to dodržovat budete a nakonec je to i pravidlo podle zdravého rozumu. Čili prostě jde o to ten naředěný olej každý rok vypustit a dát tam mazivo nové, které se zase bude ředit jenom pozvolna, a to zejména v zimním období. V létě tenhle efekt nebývá významný. Tak, přední náprava je velmi konvenční konstrukce, nápravnice relativně jako mohutná, v ní ramena, dejme tomu spíš subtilnější, ale asi odpovídající výkonu agregátu a jeho hmotnosti. Tak, co mě velice teda mile překvapilo, vám se to bude líbit taky, je, jak silnou vrstvou Tlumaxu je ošetřený ten spodek. Tyjo. To se dneska podívejte třeba na současné Hyundaie, že to prakticky vůbec tohle to nemají, jo, mnoho modelů. Je takových aut je fakt celá řada, i Mercedesy, jako jak ty auta jsou většinou dost zakrytované, takhle pak prostě trčí nějaké místo, které je odkryté a opravdu tam není žádná vlastně ochrana proti odletujícímu kamení a koroze začne snadno, jo. U prostě Hyundai v té zadní části, opravdu třeba u Kony, co jsem nedávno dělal bazar, tak už tam jsem prostě našel pár pupínků třeba u, já nevím, 4letého auta. Takže samozřejmě my, kdo máme svá auta rádi, bychom si okamžitě dělali nějakou dodatečnou ochranu speciálním podvozkovým voskem, dřív se tomu říkalo bitumen, jistě je to něco na bázi toho, ale tady to ani není potřeba. Opravdu to je teda chráněné velice pěkně, možná v tom může být znát ten čínský původ, kde prostě mnoho těch cest jsou, velmi rychle se to v Číně vyvíjí, jo? Ale historicky ty auta tam prostě museli zažít obrovské cesty i necesty, velmi špatné podmínky a museli pro ně být nějakým způsobem přizpůsobeny. Takže opravdu pěkně chráněný podvozek. No a zadní náprava. Tak oni prostě nemají takové to, co by měla u podobně velkého auta evropská automobilka, že když by to byla dvoukolka, tak by tady byla obyčejná vlečka, která je lehčí a opět řeknu to slovo, aerodynamičtější. Protože tady jsou prostě ta veliká příčná ramena, která stále činí do toho proudu vzduchu a docela nám brzdí. Ona samozřejmě ve chvíli, ta auta na těch kolech stojí, tak nejsou tak vyvěšená pod ten podvozek, ale prostě určitou zubatou část toho podvozku to tvoří. Jo? Ta velmi jako dobře dimenzovaná víceprvková zadní náprava je zajímavá i z toho pohledu, že v podstatě tyhle ty benzíny 1.5, tak vůbec jako čtyřkolky nejsou. Jo. A tady samozřejmě vidíme, auto má efektní dvě výfukové koncovky, které samozřejmě vznikají rozdělením z jednoho tlumiče. Výfuku jeho materiál mi připadá kvalitní. No a teď jedna takováhle negativnější věc. Předtím jsme si říkali, že brzdy, co se týče opotřebení, docela obstály. Bohužel teda zadních brzd se týká úplně to, co dneska půlky všech nových aut. Podívejte se po roce. Už nám koroze ubírá i z té činné plochy. Málo kdy to bývá zvenku, když se díváte přes disk. Chce to fakt to auto vidět jakoby takhle, chce to auto vidět takhle ze spodu. A tady už vidíte, že už ta koroze z toho ubírá. Takže jednoznačně při stejném provozním režimu u dvouletého auta ty brzdy budou na výměnu. Majitelé škodovek, například Kamigů, ty tohle to dobře znají, i minulých Fabii, protože prostě ty zadní brzdy jsou fakt problém, protože brzdí daleko míň a co se jim hlavně děje? No jasně, jedou furt v tom mokru, které vyhodili a rozvířili přední kola. Jo, jedou furt v té vodní mlze od předních kol. Takže prosím vás, tady je vidět, že redakce docela ignoruje moje klíčové doporučení. Když nechcete, aby se vám tohle dělo, tak než odstavíte auto v mokru, tak brzděte. Zní to banálně. Je to prostě o tom, že dojíždím domů, rozjedu to třeba na 70 a zabrzdím brzdama, ne motorem. Abych odstavil vozidlo s teplými brzdami, z nichž se voda odpaří a nebude tam dělat škodu po celou dobu odstávky vozidla.
A to je vlastně dneska všechno. Tak se mějte krásně.